My v Boši víme, že každý den by to chtělo něco zdravého na zub. Obzvlášť po náročném tréninku. Chladničky Bosch s technologií VitaFresh se postarají o to, aby vaše dobroty vydržely až 3x déle čerstvé a plné vitamínů. Dobrou chuť. Udržujte v kondici sebe i své potraviny. Bosch, stvořeno pro život.